Takže zdravím všechny příznivce westernu, nacházíme se na Drakově, kde se psancům a banditům ještě stále říká Lapkové, tudíž lesní slavnosti Lapků z Drakova, dají se tu koupit šaty, dají se tu koupit drážci vyrobení na 3D tiskárně a hraje tady vodník s country kapelou Šli jsme kolem a jelikož kdo šel kolem, ten hraje, tak možná přijdou i Lynyrd Skynyrd s Amazonkou.